Buď to se já fakt nechápu, který skurvený retardí můžou tady lézt tu mrtku po všech těch letech furt hrát. Jakoby, sorry, ale to prostě... Já fakt nevím upřímně, mě to taky jako fascinuje. Já ten kapitalismus úplně nechápu a tu fascinaci furt hrát dokola to samý. So if you're like me and you like stealth, you can go in quiet, you can equip suppressed weapons, complete all the objectives without the enemies ever knowing you were there.